Servus a vítejte. Je potřeba náš kanál trošku expandovat, co se týče videí, a proto jsem se rozhodl natočit Turmoil v expertním módu. Znova, pokud něco poseru, žádný vyskočení ze hry, žádný opakování, prostě jeden pokus. Uděláme to, jako jsme to udělali se standardním modem, což znamená jedna mapa, jedno video. Takže tady bude třeba možná 20-30 videí 10-minutových a myslím si, že by to mohlo trošku pozvednout hlavně počet videí. Takže já si myslím, že Turmoil, o tom jsem si řekl, myslím si, že v té hlavní nebo v tom normální modu, takže jdeme expert mod. Já nevím, koho jsem měl. Jo, aha, tady jsou úplně jiný. Select Líza, co umí? Ahoj, možná vypadám mladá, ale to není moje první rodeo. Používám s tátou od 3 let and naučil mě všechno. Naučil mě všechno o oleji. Nezájem. Tak, cože, počkat. Jaký Barney, vole? Barney je nějaký ten hlavní správce, nebo kdo? Will never have a chance, ale... she never has to pay spillage. To je hodně dobrý. Yeah! Byl jsem v biznisu olejovým roky a udělalo mě to nechutně bohatýho. Rád kouřím, no tak to dělo prdele. And chew on them. Žvejkám. Já nevím, chew, žvejkat, nevím. I like them with strawberry. Jo, takhle. Light them. Jo, aha, se 100-dolarovýma bankovkama. Tak to seš pošuk, vole. Kouřit, ještě se zapalovat penězma, vole. To dělá jenom kraj. Larry má rád splash money. Rozhazovat to, takže nezačíná... Začíná každý level z 2,5 místo 2. Kouříš, jdi do prdele. Rád tě poznávám. Byl v Anglii, ale, jo, coal, uhlí. Dělal do uhlí, ale olej je lehčí, přivést jako, nebo získat je lepší olej, lehčí olej. Weather here is much nicer. Jo, a tak je tady lepší počasí. To je takovej jako, takovej, že... Že moc jako nejde do toho po hlavě. Prostě kliďas. Jo, kliďas. Má exceptional bond with moles. Nějaký exceptional jako speciální jako smlouvu nebo něco takového s krtkama. You won't have to search for diamonds anymore. If there's a diamond in a level, Henry Small will have already uncovered it. Ty kráso! Tak tohle asi zatím vede, ty vole. Jim Bob, jak se vede? Snake oil, I used to sell snake oil, but soon found that real oil was more profitable. Jo, nějakej, nevím, snake oil, hadí. Takže si zabíjel hady, vymačkal si hada a z nich si měl olej. Nebo jako tukový žlázy hadí, se kterých si dělal olej. No to je jedno, prostě olej, lepší real oil. Prostě ten skutečný olej je, nebo olej, ropa, je víc ziskový. Spurs me some black eyes. It also spurs me some black eyes. Tady to je nějaký asi spojení, který je jenom v angličtině známý. Třeba jako... V češtině máme například, teď nic nenapadá, Jim Bob's cousin always travel ahead, takže nějaký, tyhle teď nevím, jestli synovec, bratranec,
points, to jsem alright from the start of every level. Ale já si beru Henryho. Ten se mi zdá jako nejlepší volba, i když... OK, hey, it's you again. Jo, jsem to já znovu. Myslíš, že what it takes to beat the experts? Let's go to the town hall and see your up against. Okidoki, takže... Welcome everyone, let's first introduce ourselves. Start, jasný, blablabla. Greetings, jasný, zdravím. Jo, to jsme viděli, to jsme viděli, to jsme viděli. A to jsem já. Jo, počkat, let's me assign to your own piece of land. Yep, the first one is on the house. Co? Now let's get the drilling before I change my mind. Good luck, díky. Jo, počkat. Good day, bla bla bla, opening, new bank, nechci, takže tady, ale nechci. Jdi doprči, co tady bylo, nechci půjčku, tady něco staví, tak, okidoki, jdeme na to. Jak to tady funguje, doprčic, vole, počkat, pauzu, doprčic, jak to, jo, tady zavřít, jo, už to chápu, jedna, druhá a třetí, vole, musíme hledat, tak. Tady postavíme, a dělejte kreteni, tak hledejte ty vole mám půlku měsíce v hajzlu, vole, a vy jste nic nenašli, vole, díky, tak to dáme, počkat, ne, dáme to takhle, kurva, ale, jak vám to funguje, jo, takhle, to bylo aspoň doufám. Jo, vole, moment, 350, kolik mám peněz? Moment, jo, jasný. Dobrý, funguje to, tak. Do prdele, ty vole, já se poseru, vole, já nemám prachy, vole. Jo, tady, dobrý. Ty vole, to je hodně dobrá cena, vole. To je hodně dobrá, jo, vydrž, vole, kámo, já to musím trošku. No tak. Bude další. Dobrý, tak tady tankuj. A oba dva sem. Tak. Ty vole, on to klesá do prčic. No, nevadí. Jako 90. 90 je pořád slušný, ty vole. No i když, vole, do prčic, vole, já jsem si měl koupit silo radši 87. Tak, hele, prodejte to. Stav sem silo, tam už nic, vole, dávejte to do sila. Jo, já si, ty vole, já to ale neprodám do píči. Tady to roste, tak pojď. Ty vole, já potřebuji prodat, vole. Moment, já bych to mohl zrychlit. Ne, moment, ne, hele, 70. Ty pičo, děláte si prdel. Já to musím prodat, vole, já to fakt musím prodat, vole. 68. Ty vole, vy jste se úplně posrali, vole! Já to musím prodat, vole, za takovouhle cenu do píči. Tak ale kurva, něco prodej do píči a dělej, vole. Tak, 65, ono to půjde nahoru zas. Já potřebuji pár peněz, ty vole, jenom. No, pár peněz, ty vole. Ty píčo, vole, ale kurva... Moment, zrychlíme. Jo, držet, aha. OK, moment. 66, hele, jde to nahoru, takže to takhle zatím necháme. Jo, dobrý, já vím, vole, já tě vidím, blbečku. Ale, kurva. No, tak. Ty vole! To si děláš prdel, vole! Co? Poslední, to si děláš prdel, vole! Jaký poslední? Vy jste se úplně pomátli, ne? Já jsem nic nestihl, ty vole! A ještě se... No ty píčo! Ty píčo, tak to je v prdeli. To je v prdeli.
Ty vole! Hej, ale já jsem... Jak jsem mohl tohleto dát, ty vole, za... Hej, neserte mi, ty vole! Ty pičo, děláte si prdel! To je píči! Howdy, servus, Freak Metal. Jasný, co tady máš? Ty vole, co to je? Jo, berem. Jasný, proč? Ale teď to chci... Jo, dobrý, ale seru na to, tak. Já na to... Moment, moment, nechci! Aha. Jo, ale na to se podíváme v příští epizodě, protože jsem řekl, že každá mapa bude na jedno video, takže ať zjistíme ten počet videí. Takže, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.